Tak jo, vidíte video, kdy tady si porovnáme nádraží. Porovnáme nádraží. Versus Kaufland, kde mají lepší milkshaky. Tady úplně nemají, ale nápoj přichutí bílé čokolády, je to stejné. Kaufland si koupíme bílý milkshake. Hodí money. Tady hoď money. To by ne. Tady celé 20 korunky. Počkej, ty mi nedáš bílou krému. Dám, samozřejmě. To je profit video. 2 hodiny později. Kam to konečně tak... voda. No, to není voda, prosím, tady vidí, že to voda není. Děkujeme. Položíme, doufám, že si to od toho nekopneme. Doufám, že jo. Vybuch. Tady máme pro pana Jonáška. Jo. Jsem nejlepší, to beráme. Nemá žádný YouTube kanál. Vyhledejte ho, nemá žádný YouTube kanál. O 2 hodiny později. Ale nevíte, co ne. Tak, hotovo. Otoží se. To bude moje, já se to vytáhnu, prosím. Když stojí za to pohnutí. Děkuji. Počkej, já si dám money. Děkuji pěkně. A kam to teda půjdeme ochutnat? Tam? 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 Půjdeme pryč. Nespívej si už malo Gala Good Devils. A zkus, jaké to je. Je to dobré. Když se podíváme na sebe, ale je to hodně horký. Je to horký. Horký jak svině. Podle mě, toto bude... Vlastně mě rozslzeli oči kvůli tomu. Ale podle mě, to bude... To. To vypadalo slovo. Sladší hodně. Ty jsi youtuber, ale kdybych já neměl na tom telefonu ten blbej ten, tak bych byl taky youtuber. A kdyby Family byl link. YouTuber, tak napište do komentářů, jestli byste mě dali odběr. K němu dejte. Kdyby měli. Kdyby měl. Ale mě taky. No pár, dejte odběr. Takže. Ty youtuberi, ne? Jako úplně při začátku vydáte odběr. Hele, já si myslím, že... dobrý. Mě baví to srkání. Takže já si myslím, že uděláme střih. Půjdem na Kauflanda a tam se uvidíme, jak si budeme kupovat milkshakey. A ještě vám tady ukážu moje cené 20 korunky, které jsem se na to připravil. Máme na jeden shake, na druhý shake. Dávám do kapsy. A tady máme... A nejlepší na tom je, že já to neplatím. No, já vlastně taky ne. Co? Já vlastně taky ne, sorry, máte to rozmazané. Jak to neplatíš, že to kámo neplatíš? No, to je mi záhadou, ale nebude ti zodpovězeno. Co, máš nějaký... Vyděláváš si peníze? Cashby. A tak počkej. Já si myslím, že to střihneme a jdem na Kaufland, ne? Dobře. Tak čau. Kamo, teď jsem si pocákal plavky, tohle jsem plavky. Dobře, ty už máš za sebe plavky do prdele. Co si spíš, no vole? Tak na videa musíš být, že jo, připravené. Jako plavkama. A počkej, proč máš plavky do piči? Kam to už se ptáš po druhý? Vy se neznáte, tak asi víte, kde Kaufland, vole, a ta hudba v pozadí mi to určitě zlepší. Jo. Hej kamo, ale už je výhoda, že až to budu stříhat, tak no. Tam nemusím dodávat hudbu. A jo, no. Kamo, když jdem pro ten milkshake, víš, co dělá kráva při zemětřesení? Milkshake. Yes. Tak to zná každý, vole. Co? Vole, že to mám na svém YouTube ten vtip. Kamo, já mluvím jak ten, jak... ale počkej, ale chápeš, že ten... Ahoj, že, ale chápeš, že ten vtip mám na svém YouTube a lidi to už viděli. Hele, PS5, tam je PS5, vole. A jo, ty vole, tam má... Vole, já tam tak přiblížím. Kamo, on tam má, vole, PS5? To nebude úplně vidět, ale... Kam on tam má PS5? No, tak jo, uvidíme se v Kauflandu. No, ne, nepočkej. Dobrý, jsme tu. Jo. A jdeme sem. Yes, kámo, yes. Jo, tady máme money. Yes. Co tady máme? Pojď, hype. Yes. Kameramane, dostaneš tu kávu jako vypatek. Takže, hodíme money. Ano. Horký šik s vanilkovou příchutí. Tady, dobře, tady to jede hype. Bylo 20 korun pro pana kameramana. Ano. Dělej. Dělej. To nebude. Tak já už to tady máme. Yes, yes, yes. Už by to mohlo být. Ať vám horký nápoj chutí. Tak, teďka jdeme udělat druhý nápoj a... Dobře, že bys to měl na výšku, vole. To bude na hovno. Ale víš co, jdeme udělat druhý. 20 korun. Milkshake, já to mám tady na tebe, když jsem to někde nespadl. Ještě, já to budu natáčet. Ne, já řekl. Tak to dělá po sebe.
Dobrý, já budu aspoň natáčet, z čeho si to skládá. No. Nekopni mě do toho. To bych ti nedal, ani to bych ti to nedal, to bych ti to... To žaludko vyl, ty ten to tu kávu. Už to je. Jak vidíš, není. Teď mám horký nápoj, čišná. No, zase. Prosím. Yes. Že vám tady ukážu. Tam já to se, ale pochopte mi jednu věc. Jak je tady půl litr Coca-Coli za 28 korun, když je to vevnitř Kauflandu za 15 korun? Asi vole tomu pacientovi na nádrží, kterému se nebude chvíli dovnitř. Víš co, já chci jít na ten Kazmu film. Já chci jít na ten Kazmu film, abych mohl otevřít ten trezor A ty už nevíš, že to je asi týden konec té hry? Do prdele, to je to. Počkej, já to musím rozdýchat. Já jsem na to chtěl jít, bo. Já to musím rozdýchat, položit si. Ty nevíš, že toto pondělí v 6 hodin odpoledne skončila celá soutěž s tím trezorem a že to už v kinech není? Ach jo, já jsem na to chtěl jít. Já ne. Ale každopádně ten trezor to byl dobrý poděl teda. No ale už to jdeme ochutnat, ne? Proč? Protože ono se o to nikdo nezajímal a poslední dny úplně front tak... No však ne, asi. Počkej, ukáž, ASMR, kámo. ASMR, okay, tak tam to bylo lepší. Je to z důvodu toho, že jak se toho napijete jako první, tak vás to začne jakoby píchat do jazyku, jo, jak jo. Je to horké. Jo. A úplně hrozný. A tady necítíte tu chuť, jak je to sladké, že jo? Fuj. Ale zase tak hrozné to není, ne? Kámo, teď mě úplně bolí jazyk. A počkej, proč tady mám karamel, když to má být vanilka do piči? Kámo, ne, tam to bylo lepší. Ale dostaneš to víc, že jo? No to tam to bylo 3 decka, toto je asi aj půl litr. Ale počkej, za kolik? Za 20, obě dvě. Tak jako, já nevím, co se ti vyplatí. Jako můžeš si koupit tohle, je tam toho víc. Ale zase... Jakoby jo, hráč nebo srač? Hráč. Takže, pojď za mnou. Říkal jsi hráč, jo? Uh-huh. Tak no, si tady polož si to. No, co? A běž doprostřed. No. A budeš tady minutu stát. Dobrý. No, a minutu tam stoj. Takže 8:09, takže až tam bude 9:09, tak půjdeš pryč, jo? Je lepší, že tady furt chodí u ty lidi. Jak se to váží. Můžeš se tvářit trošku normálněji? Normální. 4 sekundy. Dobrý. Jo, dobrý teleport. Počkej, ale já si pamatuju, že tady mám kus hovna, tak to bude moje. Okay. Dáš mě tak ty něco, nebo ne? Ok, jsi hráč nebo jsi hráč? Hráč. Ok, tak jo, tak pojď za mnou. Bojím se, bojím. Vymyslíš si prosím něco jít, jo? Ano. Dělej. Už to máme skoro 10 minut. Tak pojď za mnou. A počkej, já půjdem až za ten tunel? Ano. Tak použijem teleport. Nic to nebude, jo. Jakože tady mám zatancovat, no ne, víme co. Ne. Mám si vlít na to? No. Vem si to pití do ruby. No. A ty kasím skoč dolů. Ty normál. Ty kasím skoč dolů. Uděláme kouzlo. O, kámo, ty jsi to doslova dal. Asi víme, jak to bylo. A dáme si ještě něco? Ne. Tak čau. Takže pokud vám toto líbilo, tak dávejte... Tak určitě dejte like pro další part. Part? Ale já mám zítra ten turnaj, takže my můžeme dopoledne využít na to, že uděláme video hráč nebo sráč. Dobře, tak jo. Takže zítra uděláme video hráč nebo sráč. Takže určitě dávejte odběry a lajky. A jestli dáte hodně odběru a lajku, to já nemusíte. A já vám musím dát. Oh!